Během minulých 2 let prošly opravou první úseky silnice mezi Hlinskem a Miřeticemi. Na postupné rekonstrukci se dohodli starostové města Hlinska, Včelákova a Miřetic s vedením krajských silničářů a hejtmanem Martinem Netolickým. Úsek Hlinsko-Srní přijde na řadu v letošním roce. O něm i o dalších rekonstrukcích komunikací jsme hovořili se starostou Hlinska Miroslavem Krčilem. V loňském roce se pokračovalo na rekonstrukci silnice Hlinsko-Včelákov. Dodělal se úsek v Srní a pokračovalo se dál. Jak to vypadá s letošním rokem a v jaké je fázi pokračování? V letošním roce je naplánován úsek mezi Hlinskem a Srním, tak jak jsme avizovali již před časem. A jsem velmi rád, že v tomto případě platí dohody mezi námi a panem hejtmanem a vedením krajských silničářů a věřím, že se ten úsek letos podaří realizovat. A nějaká data už víte? Něco přesnějšího? V současné době po posledním jednání s panem ředitelem správy a údržby silnic Pardubického kraje, tak ten scénář by měl být asi takový, že do konce února chtějí předložit silničáři projekt na stavební úřad. Následně by rádi vybrali dodavatele téhleté stavby a předpokládají, že by samotné práce měly začít někdy v polovině roku, to znamená v létě. A ještě letos taky samozřejmě dokončeny. Řeší už se dopředu nějaká dopravní omezení? Samozřejmě takhle rozsáhlá rekonstrukce určitá omezení přinese. To samozřejmě teď bude řešeno v rámci projektu a v rámci povolování té stavby, ale já si myslím, že se všichni shodneme na tom, že silnice je v tak dezolátním stavu, že stojí za to chvilku být tady omezeni a následně pak jezdit po nové silnici. Takže určitě si myslím, že tohleto bychom měli zvládnout a já věřím, že to zvládneme a chtěl bych samozřejmě v této souvislosti požádat i o trpělivost. Nicméně si myslím, že tahle ta investice je potřeba. Minulý týden proběhla koordinační schůzka na radnici. Kdo tam byl a co všechno se řešilo? Ta koordinační schůzka se týkala opravy krajské silnice, kterou tady v Hlinsku máme. Je to silnice číslo 343 a konkrétně se té schůzky účastnili jednak zástupci vedení správy a údržby silnic Pardubického kraje, potom samozřejmě zástupci síťařů, ať to byly vodovody a kanalizace, vodárenská společnost, ČEZ distribuce a další, zkrátka všichni ti, kteří tady mají v silnici nějaké sítě. Byli tam zástupci stavebního úřadu a byli tam i zástupci a starostové obcí Jeníkov a Kameničky. Jeníkov a Kameničky, tak čeho by se to mělo potom přesněji týkat? Konkrétně jde o úsek mezi světelnou křižovatkou tady v Hlinsku až na konec Blatna. Je to jedna z páteřních komunikací a dopravně velmi důležitá silnice tady pro Hlinsko. A my už s krajem o této silnici, o rekonstrukci a potřebě jednáme nějaký čas a nyní tedy došlo k tomu, že už začaly přípravy rekonstrukce. Přijdou na řadu tedy také mosty? Máte pravdu, mosty jsou součástí plánované rekonstrukce, oba mosty v Blatně, samozřejmě to je záležitost, která, řekl bych, je komplikujícím prvkem, nicméně tak, jak nám sdělilo vedení silničářů, tak počítají s kompletní rekonstrukcí, s kompletní výměnou těch mostů. A v jakém časovém horizontu se tohleto všechno bude řešit? Tak my jsme se bavili na té koordinační schůzce o základním časovém harmonogramu i o záležitostech právě těch správců sítí, tak aby si nejprve dali do pořádku ty svoje stavby, které jsou pod povrchem. Takže ten základní časový harmonogram by měl být tak, že v letošním roce by měly být připraveny nebo podniknuty všechny přípravné práce, včetně projektových, tak, aby v roce 2021 mohly být začít dělány mosty. Takže začnou silničáři mostama. To znamená, bude tady uzavírka, ale asi je to nejjednodušší cesta v tuhletu chvíli právě začít u těch mostů.
A potom v roce 2022 by měla následovat samotná rekonstrukce povrchu komunikace. Samozřejmě mezi tím ještě byli vyzváni právě všichni správci sítí, aby se dali do pořádky ty svoje stavby. To znamená, proběhne tady i částečná rekonstrukce kanalizace, je naplánována přeložka části vodovodů. V určitém úseku bude rekonstruováno elektrické vedení a my jako město samozřejmě se chceme přidat s chodníkem na té jedné straně. Takže je to velká akce, bude to znamenat poměrně velký zásah do toho dopravního života města, ale já musím říct, že jsem velmi rád, že se nám podařilo tuhletu záležitost už posunout téměř do té finální fáze, takže uvidíme, jak ty práce budou pokračovat. Investorem, který bude platit silnici na Srni i tohle velkou další opravu směrem na Blatno, ale není Hlinsko. Ne, to nejsou komunikace, které jsou v majetku města, jsou v majetku kraje, to znamená, že investorem je Pardubický kraj. My samozřejmě poskytujeme veškerou součinnost a snažíme se dlouhodobě s vedením Pardubického kraje plánovat tyhle ty opravy a musím říct, že i ve spolupráci se starosty z okolních obcí právě se podařilo tyhle ty práce takhle naplánovat. Bez spolupráce právě se starosty a s vedením kraje si to nedokážu samozřejmě představit. Takže bych jim všem chtěl poděkovat. A máte představu, jaká částka to bude? V tuhle tu chvíli se o částkách nehovořilo, ale při ceně dnešních, nebo při současných cenách prací, tak určitě se bavíme o minimálně o desítkách milionů korun.